Začínáme z trošku jiného záběru. John Mariánek byl v Česku pomáhat s povodněma. V žádném případě tohle nezkoušejte doma a veškerý výdělek z tohohle videa půjde osobám postiženým povodněma. Nice, to hodnotím pozitivně. What up boys, vítejte v krásným, ne tak slunečným Česku. Borci, teď jsem přiletěl z Mexika, protože jsem se dozvěděl, že moje oblíbené město v České republice to bez mě nezvládá. No jo, jasně. Johnny, bez tebe jsou všichni v pasti. Hlavně jim nevoz další ojetiny. Já jsem byl v Česku 3 týdny a nekápla tady ani kapka vody. A v ten den, co jsem odletěl, začaly ty největší bouřky za 100 let. Stoletá voda. Takže mi... Mamka je teď v obchodě, teď vychází z Billy a teď tady bude procházet, tak ji jenom pozdravíme. Teď tady jde strejda. To je zdar! Kde je mamka? Na druhé straně. Miluju ty dětský výrazy a miluju... Tady, já ti jako nevím, no. Hele, Johnny asi bych jako zapracoval na takovým tom přirozeným projevu, jak to nevypadá tak vynucený. Já třeba tohle toto je jako, sorry, tomu řidiči by to fakt muselo být hrozně příjemný, tyjo. Pěkný. Dobrý. Ráno. Takže teď zajedeme ještě do jednoho obchodu. Koupíme kajak, koupíme nějaký zásoby. Kajak? Můžu vědět k čemu? A dobrý, no. Jídla, pít. Stávají ve vyšších patrech a zásobují se potravinami. Řeka Opava se v Opavě rozlila mezi domy. Druhá povodeň, druhá evakuace. Opavské sídliště je pod vodou. Mezi paneláky teče řeka. Kámo. Jako byl to šílený masakr, byl to šílený mazec a přišlo to hrozně rychle. Přišlo to neskutečně rychle. Jo, to byl cvrkot 1-2. My jsme se Soňou byli odpoledne v Hanušovicích a domácí nám říkají, hele, jeďte domů Olomouce, nebo tady skysnete prostě. A to fakt bylo bum, jo. My jsme odjeli a za 2 hodiny už nebylo co řešit. To vlastně vy, co chodíte na streamy, to víte, že jo. To nebude na jeden den, asi tam přespíme, boys. To si děláš p***l, ne? Ty vole, Ostrava, kámo, nejlepší. Super. To je tak strašně sick, že já vůbec to nedokážu pokupit. Jak jsem měl v Americe 5 let, tam nemáme mraky, tyhle, takhle. Nice. To je úplně beautiful. Nedivím se tomu pravd. Já prostě trpím, tyjo, teďkom zrovna. Co Čechovi, tyjo, vybral si dobře. Holy s***. A i česká armáda tam letí, kámo, respekt, že zásahovou složku. Můžu vidět, jak poznal, že je to vrtulník české armády? Jako viděl vrtulník, tak je to automaticky česká armáda, nebo to mám chápat jinak, tyjo? Zera, které se tady uprostřed sídliště Ostrava Kateřinky rozlívá. Dobrý den, odpřebujte mě. Hejte, prostě Mariánek dělá všechno pro to, aby toho co nejvíc jako podojil. Vlíz do té vody, takhle, je největší cvokařina. To je žádost o infekci nějakou. Něco? Máme chleba, salám. Ale já tam spadnu, vole. A ty možná taky, vole. Musíš mu to hodit z větší dálky, vole. W kameraman, ty vole. Ani pět. Je to je prostě... To... Jako já chápu, je to strašně pěkný, že jdou pomoct. Jo, ale... Fú. Tam to, vole, u toho domu je to, vole, fakt silný. Ani pět. Kde jsi? Já tě nevidím. Kámo, já ti zkusím hodit chleba. Chceš chleba? Chceš chleba? Pí***o, to je silný jak kdy, vole. Hej, jako já chápu, že chce někdo někomu pomoct, já chápu, že jde o dobročinnost, já chápu, že jde o milion věcí, ale sorry. Aktuálně štricla chleba šla do kýble, mohla nakrmit 2 lidi, to je fakt jako pain tohle z toto, tyjo, to je... Tak aspoň no, tu štanglu salámu. Ale je to funny, jak no, a ještě frkni štanglu salámu do vody, inteligente a pojď.
Ještě tak, že si nevybil těm borcům, vole, dole okno. Já nevím, tyjo. To je čím na silnější, vole. To jsou v pohodě. Jdou určitě chytí tu štangu salámu. Opravdu a... Jo. Policajti, vole. První mise se nevydařila, ale aspoň jsme se ujistili, že jsou v pohodě. Borci, zachránili si je! Hej, proč je u tady těchto těch velkých youtuberů největší důraz na self-promo? Tady nejde o pomoc, tady nejde o nic, to je prostě self-promo. Nic víc, nic míň. Je chápu, já to chápu, je strašně pěkný, že John pomáhá. Je strašně pěkný, že John pomáhá. Dává na to peníze a tak dále. Ale primár je tam to self-promo. Jo. A sorry, jako já to řeknu takhle, mně se vyloženě protiví to, že on neudělá pár kroků navíc. A když už neumí házet, tak prostě to hodí do vody, jako... Ne, prostě ne, tyjo. Hej, čerstvý. Kdo tady má hlad kvůli té povodně? Všichni chudáci, jasně. Podvyživení, úplně vyřízení, dehydrovaní chudáci. Strhejte všichni. Borče, potřebujete někdo proteiňák? Jo, vy jste doběhli teď? To je velká pomoc. To je, Mariánku, to je velká pomoc. Opravdu. Aktuálně si potěšil pár dětí z okolí, že si s tebou dali selfiečko a dostali pár blbostí. Vidíš? Jsem věděl, že to bude potřeba pro ten. Jdeme na druhou záchranou akci. Už se nás sepnělo, ale teď to teprve bude ostrý. Teď lidi ztrácí naději. Ale lidi, dokud je Mariánek naživu, tak je naděje naživu. Normálně do slova a do písmena. Neřekl bych to líp. Takovejhle self-promotion jenom tak nevidíš, tyjo. Ano, tak jak to... Tu v chatu. On si z toho dělá srandu. Jo, to vidím jako ten největší problém, tyjo. Borci, vidíme se za chvilu. Vole, dívej, tam vole nějaký úplně masivní klacek. Mně to přijde taková podobná slovní zásoba, jako když jsme koukali na Opatův studio tour. Je pěkné, že vidělky z videa půjdou na správné účely, ale kdyby radši udělal nějaké infovideo, udělal by líp. A kdyby upozornil na ty ocasy, co do té vody skákali nebo plavali, udělal by líp. A ne, aby se zařídil stejně, prostě pojď, vlezem si do vody a budeme dělat to, čo. To je tak nebezpečný, kámo. A víceméně, on se aktuálně vystavuje úplně extrémnímu riziku a úplně zbytečně, protože 100% jsem si jistý, že tam udělá úplnou tušku. Tak jak udělá úplnou tušku s tím chlebem a s tím salámem, tak úplně stejně udělá tušku teďka tady s nějakou lodičkou. Ok, jenom. Ježiši, dělej. Ne. Na to, vrátíme se zítra, vole. Prediction done. Přespíme tady v Opavě, vrátíme se sem zítra ráno. Dneska už bohužel nikoho nezachráníme. Borci, sice jsme trénovaní profesionálové, ale ti se občas poznají podle toho, že bijou, kdy to utnou. Dneska to bude dlouhý den. Toto je OK, toto je dobrý přístup. Hele, machrovat tam, dělat tam krávárny je zbytečný přístup. Toto je dobrý přístup. Rozvozit vody, podělit lidi, co potřebujou. To je dobrý přístup. Protože pak ještě jdeme skládat pytle s pískem, tak jdu. Patrech a zásobu... Tak na pytle s pískem bych řekl, že je tak trošičku pozdě, bratře. Mí se potravinami a vodou. Desítky měst a obcí. Jak by řekl Rob Dizelot, nehejtí ho, jsme přece kolegové. Ne, Oliver, sorry, Oliver. Ano, takže ne, bratře, ale kolego. Ach, bože. Dál zůstávají pod vodou, tam, kde už opadla, často odkryla zkázu. Zítra jdeme vozit pytle s pískem, ale voda opadá. Užitnost? Nula, vlastně minus. Záchranáři potvrdili první oběti velké vody. Po dalších pořešovaných pátrají. Za 2 minuty tam jsme. Úplně vibes. Vyplavila na silnice nábytek, dětské hračky. To je masakr, když to vidíš, ty vystřílený chodníky, vydrbaný všechno. Prostě ta voda měla takovej tlak, takovou sílu, že to brala všechno. U nás vedle baráku bylo vymletý 2 metry hluboký koryto. Jako prostě, nechápeš. Auta i obleč.
Necháme je tady někde v Opavě, ale teď na Instagram jeden týpek hodil, že jestli ještě projíždím Opavou, že tam vyklízijou školu a školku, tak ať si tam stavím, tak tam teď jedeme. Hodil jsem to na Instagram, tak snad se ukážou i nějací chábři a pomůžou nám. Chábři z Opavy se zase ukázali, borci. Tak jo, jdem na to, ty vole, nalídne nás tady na to vole celá školka. Do hoďky to máme. Jdem na to. A teď zlatý do ptáky pro chlapce. Ale dobrý, jako toto je třeba super, jo, ty děcka, jak jsou happy, že ho vidět, tak jsou motivovaný pomát, bomba. Musíme tady tu školku vyčipovat, jo? Jo! Je to jasný? Jo! Tohle už tak dobrý zase není, OK. Děti, a co chcete tady teďka dělat? Vy byste chtěli pracovat? Jo! Tak si tak trošku přijdu, jako kdybychom najednou byli v Indii na chvilku, na chvilku. To byl nemístný joke, dobře, OK, jdeme dál. Jaký jsem vzor pro děti, jak jsou najednou všichni makat, když tady jsem s nimi. Když budete chtít, tak jsem vzorem. Hned jsem zpátky. My se musíme ještě jít podívat dovnitř, hned jsem zpátky. A už něco udělali, nebo jako jenom se tam jako mluví vlastně? My se domluvíme, jak vás dostat dovnitř. Říkal, aha, takže nic furt. Sbírky. Tak mě to všechno pošlete a my to vyberem. Během půl dne? No, moji tady se na to dívá 100 000 lidí a oni jsou hrozně štědří. A to se dívá tolik lidí? Jo, opravdu tady k ničemu. Živý přeno. Já bych neřekl, no ale dobře. Dneska byla na krizovém štábu, večer. Tohle bylo hrozný prostě, to bahínko všude a teď to je tak toxická směska, to je bahno, výkaly, všecko dohromady, fekálie, humus. To je fakt bez rukavic, bez pořádných gumáků, to je doslova žádánka o nějakou brutální infekci, o zlou infekci. A opravdu naše školka je na tom nejhůř. Tady bylo metr a půl. Seženeme sbírku a vybereme, co se musí vybrat a postavíme tady znovu. Ale já tady vyberu pár milionů a chci tady sochu. Budete mít. Mariánku, k této situaci nepatří arogance a machrování a flexení. Fakt ne, tyjo. To možná patří někam do té tvý crew, ale ne do této situace, tyjo. Přísáháš? Ano. Když tady odmakáš? Kolik stály? 3 000. Ale šiláku tam máme hodně. Po 6 nás tam pouštějí, tady hasiči. Jdeme klízet. A když to odmaká, dostane zlatý doplek. Teď když se o tebe nebojíš. Já se bojím o Evy. Každý dostane zlatý doplek, když se to odmaká. Ty vole, to fakt jako rozdává zlatý doktegy, jako fakt ze zlata. Tak ty prachy, které by padly na doktegy, radši měl dát na právě na tu dobročinnost, ne? Ty jo. Já nevím. Tady píše Tomáš Vítý Mout v chatu, že ne, že takže jako maximálně pozlacený. Takže šmuk, lacinej šmuk, dobře, OK. A tak ve finále po Mariánkové akci, co jiného bych čekal? Když tam rozdával ojetiny a svý mámě dal to nejdražší auto, co bych čekal, že zlatý doktek nebude zlatý doktek? Ne. Sorry, z mojí strany strašná blbost, chápu. Ale dobré je, že díky Mariánkovi spousta dětí zjistí, co to je semínko od lopaty, nejenom lžička, ale i opravdická lopata. Let's go. Tak to má být. Horci, je čas. Pěkně to tady. Ten píseček. Hodili na pískoviště, urovnali to. Horci, pojďte sem. Do řady. A jeden po druhém, jo? Jeden. Tak. Hoši, to si vážíte, že? No, ano, paní Mariánková, všichni si toho moc vážíme a nejspíš ještě vašeho synáčka půjdeme přeblafnout tamhle za rohem.
Já jsem překvapená. Prosím. Ježi, děkuji. Tak to si teď musím vařit a já. Nebudete tomu věřit, já jsem si myslela, Bůh ví, kdo nám který cizí smrad vlezl na zahradu. A šla jsem vás tady. Jste šla vyhodit. To jste ještě nezažil, že? Jsi tady chodila, až kde je? A je na tom napsaný. Život se odvíjí od toho, jak se zachováš. Nikdy se ti nechce dělat tady ty dobrý věci, že? Ale od toho se ten život odvíjí. Pak ta pomoc někdy, když pomůže člověk druhému, se to dá vrátit. Hezké, no. Ahoši, zítra, přijde se zdá. A já tak dovolím někoho jiného, koho ještě? Jenom Johana. Česku už nikdo. V Česku už nikdo. Ostatní youtubeři jsou nezajímaví nuly. Totálně. Jenom John Mariánek na českém YouTube, jinak nikdo nikde. Říkajte mi, proč ho tak máte rádi, jako. A co děláte? Co já užívám, jako, že... jak se dostal na vrchol. Jo, to je pěkné. Jako všecko, disciplína. To se vám líbí, tak jako proč by to tak, protože tady ty děti malé, to musí říct někoho. A když vy to tak budete říkat, tak oni tím malý praškové to budou vidět, že máte vzor takový, to je to super. Že se vám líbí, jak se vyprasovali někam. To není jenom o, že je slavný, že? Ale proč? Tak to jsem šoku. Povedlo se nám to. Díky, že jste pomohli. A zítra mozoli, my valíme zase dál. Porci, hlavní point tohohle videa je, že když se stane něco hroznýho, jako v tomhle případě, tak si na tom běžte na Flexit Famy. A vy máte tu možnost, tak se seberte. Jako nebudu říkat, taky jsem natočil pár videí z povodní, ale týkalo se to mě a lidí kolem a těm jsme instantně a ASAP se snažili nějak pomoct. I s uklízením. Co se něho jsme tam blbli jak urvaní a určitě jsem nechodil kolem a nebyl jsem jediný, kdo vlastně nic nedělal. Jo? Nevím, přijde mě to takový, jako, toto je fakt jako self-promo. To není jdu něco dělat, protože já jsem vlastně neviděl, že by něco pořádně dělal. Jo? A jeďte pomáhat. Já se tady nebudu obhajovat těm lidem, co si myslí, že tohle dělám jenom na kameru. Já natáčím každý den svůj život a takhle to bude prostě dál. Pokud já můžu přiletět z druhého konce světa, jít tam pomáhat a actually udělat nějakou difference v tom světě, trošku někomu zlepšit den, pomoct tam s něčím, sebrat nějaký lidi, nějaký chábry a udělat tam nějakou práci v reálném světě, ne na... Kamo, ty jsem té práce za stolik neudělal, že jo? Ty jsi chodil kolem a říkal borcům, ať makaj, ty jo. Facebook. Nic ve zlým. V reálném světě, tak vy byste mohli udělat to stejný. A tím, že já se tady o to podělím se stovky tisíců z vás, tak věřím, že to namotivuje do příště, aby se přidalo víc lidí. A pro ty z vás, jo, co přijet nemohli, jasně, tak doufám, že aspoň pomůžete téhle mateřské školce, kam jsme na konci dne přijeli. V popisku videa máte sbírku na Donio, kterou založila paní ředitelka. A já doufám, tohle je OK, tohle je dobrý. Jak se vrátím z Ameriky, tak tam budu moct podívat a uvidíme, jak na tom jsou. Každá část... To pískoviště fakt jako si nejsem jistý, že bez sanace a bez nějakého vyčištění byl ten nejlepší nápad, ale tak třeba tam jako měli vyhrabaný všechen písek pryč a dávali tam jenom nový písek. Částka se počítá, já jsem tam teď něco hodil. Všechny peníze z tohohle videa taky samozřejmě půjdou na tuhle školku a ostatní Donio sbírky. Borci, děkuji moc, že jste se dodívali až sem a vidíme se někdy příště. Jo. Hele, jako ono vlastně celkově je to dobrý. Je lepší udělat něco, než neudělat vůbec nic. Jenom tady tenhle ten styl Johna Mariánka je prostě... Vysloveně mi ten styl přijde jako, že hej, přijel jsem, obdivujte mě. Jsem tu, jsem zde. Jo? Hodil jsem chleba do vody, salám do vody a zbuntoval jsem pár dětí, aby jsme přeházeli pískoviště. Ve finále... Dá se udělat spousta dalších věcí, jo, zrovna pískoviště řešit, jako první řešit pískoviště místo vyklizení budov a zajištění vysoušení budov a sanace budov a jo, dovežení, dobrý je, že tam dovezlo spousty vody, chlebu a podobně, ale koho chce to hodně dezinfekce, chce to vysoušečky. Jo, to jídlo a tyhle ty základní potřeby vodu vždycky zajistí stát celkem rychle a ASAP, ale třeba ty vysoušečky jsou hrozný problém. Na vysoušečky teďka je čekačka třeba měsíc, dva. Jo, nechceš, aby zněl mokrej barák měsíc, dva. Já bych jako na jedné straně Mariánkovi strašně rád dal oba dva palce nahoru, na druhé straně bych je rád hodil i takhle, protože prostě Mariánek jde pomoct, ale pomůže ve svém stylu, což znamená jako self-promo, tečka, jo, self-promo, celý. Udělali jsme si vejlet,
nahrabeme na tom views, nahrabeme na tom odběratele, děti budou happy, což je na tom to nejvíc pozitivní, děti budou happy, ale to pískoviště se fakt obávám, že hned po té povodni byla úplná blbost, zbytečnost a to pískoviště se bude muset nejspíš stejně zase vyhrabat, vyházet a udělat znovu. Jo? Nevím, ale je to vysoce pravděpodobný, jako vyklízet bahno a vyklízet tady tenhle humus, bych řekl, že je mnohem důležitější a užitečnější, než si přijít ke školce, kde vím, že to bude nejvíc easy a dělat pískoviště. Ale aspoň rozdala doktagy, který mu zbyly z předchozí akce. Mám z toho strašně, jak bych to řekl, rozporuplný pocit. Na jedné straně fakt pecka, na druhé straně John Mariánek zůstává klaunem takovým, jakým byl, když voskemoval lidi a teď si prostě hraje na hodnýho, ale ono, ten hodňák v něm vlastně jako úplně moc není, jo, takový to. Mám rád lidi, ne, nemám. Zajímám se jenom sám o sebe, ale mám rád lidi. Nevím, jak to mám říct, prostě ve mně se něco hrozně pere s těma pocitama. Jde co? Dejte mě video komentářů vědět, co si myslíte, jinak samozřejmě na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoňte na zvonček, jak nemějte další videa. Přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi, budu za to mega happy. Mějte se, čau.